Nazdar lidi. Nazdárek lidi, my vás zdravíme do nový série. A bude se jednat o tekit, protože jsme úplný tekení. Ne, tak to byl trapný začátek. Ouch. Takže, my jsme vlastně hráli už tekit předtím. Točili jsme i, akorát, že jsem to trošku ufailil a musím si stáhnout zvuky. Protože Medioy nenahrávali zvuky, ale já jsem profesionál, tak samozřejmě já jsem tam byl slyšet. No, já jsem totiž točil na, gameplay na Sleeping Dogs a měl jsem vyplej mikrofon a pak jsem ho zapomněl zapnout, no takže. Takže začne, Majku, co budeme, dneska bych to na nějaký kratší a... Dneska dáme asi takových 20 minut, ne? Tak jo. No. Hele, tak já tady rovnou zabiju tady tu krávu. Či já už mám jenom... Ach, bože, už zase. Jsem točil koutek a zapomněl jsem si vypnout zvuky na iPadu. Takže dneska si postavíme nějaký baráček, půjdeme na lov nějakýho masa, ne? Jo, a bych se... Jako takový ty základní věci bychom udělali. To bych chtělo, no. A asi v příštím díle tak bychom mohli takže do kejvek a natěžit, já nevím, nějaký marble a takový. No, mohli bychom těžit offscreen trošku a tady to proskoumat, protože tady dáme fakt jenom začátek, takovou informaci a takhle. To ano. A prostě to bude takový odpočinkovej. Jejč. Takový nedělní lesvaj. Ještě chceme říct, tady to nebudeme dělat jako žádné, já nevím, daily video, prostě denní, že to nebudeme nahrávat každý den a takový, ale prostě když bude chuť, tak si dáme tekit na kameru. Tak my to asi budeme hrát offscreen, protože nás to docela baví, ale stejně točit je to takový... My to nechceme dělat z donucení, takže když se nám bude chtít, tak začneme. Ale... Tak začneme. Prostě, když bude chuť, tak bude video. Ach jo, jsem to nedochytal. Co už jeden. Hele, pokosíme ty stromy a půjdeme dál. Aha. No, nějaké místo na baráček, počkej, jak uděláme baráček? Uděláme si ho jako na plošince nebo ve skále? Já bych se zakupal, protože to je stejně lepší pro ten tekit, protože... jsem spadl vlak. Protože to budeš stejně rozšiřovat jakože furt. Aha. Kvůli těm přístrojům a takhle. No, tak uděláme ve skále. Hele, když ono vlastně tady je tak nějaká skála pod náma rovnou, tak tam bychom se mohli teoreticky zabydlet. Můžeme, no, aspoň jsme u vody. Tak to bude docela dobrý, protože tady, hele, ono to je v písku, no, tak to nebude moc dobrý. To je moc práce odkopat ten písek z no, a ono se to pak všechno propadne, že jo, a musíš to pak zadělat. Jopko! Hele, tak tady ty strany to půjde, jo, tady to půjde. Nevím, kde seš, jsem totiž šel asi. Jakoby na pravý straně. Od toho, kde jsme se naskytli, no. Hej, slyším, jak kopeš. A už tě vidím. Jo, hele, to je dobrý. To by šlo. Tak a tady dokusím tu stranu. Takže do tady té skály půjdeme, jo? Mm. OK. Tak hele, tak uděláš crafting table nebo něco? Já už mám. Už jsem mohl stichu udělat rychle. Super. Tak já ne, tak počkej, tady to. Tam do pryč jenom. Jen asi budeme moc kopat na levou stranu. No, tak to uděláme, to uděláme. Hele, tady uděláme hlavní místnost prostě. Aha. A pak se tam rozšíříme. Tak, já si udělám lekrumpáč. Lekrumpáč. Doufám, že to tam teďka nebylo slyšet. Tam to určitě bylo. Jo, bylo tam ty... Lezadla. No. On tady je totiž letecký den. U tebe, jo. A já půjdu si na lov. Ješ, já tady udělám ten barák. Já si jenom musím udělat... Nějak nás tady zabydlím. Za sebou koblu a zajdu pro... Za sebou koblu, takže koblu máme a jdeme. Musí jabko. Hele, tady je kejvka. Paráda. Nice, paráda, je to dobrý. Takže už jsme v podstatě za vodou.
Ale už nesu první uhlí. No tak to je úžasný. Ale taky štěstí, vždycky se naskytnem tak na dobrém místě. To jo. Ale tohle vypadá fakt jako dobrá kejvka. Doufám, to je dobře. Doufám, že to nebyl jenom takový kousíček. Doufej. Já se omlouvám. Ale Mike nám nastydnul. No, z tvýho hlasu. No, to až z toho, že jezdíš ze čtyřce bez střechy, no. Suberante. Pozdravuji doma, je tam tak slyším. No, oni odcházejí, takže... budu mít klid a budu točit... A, zombiák. A budu mít klid na točení. Úplně hot hry, která vlastně není ani ke koupení, ale já jsem se k ní dostal. Takže to bude paráda. A možná už dneska bude určitě ten taky na netu. Ona má vlastně být až ve čtvrtek, ne? Za 4 dny, jo. Takže to bude paráda, protože dneska už dám první díl asi. A nebo udělej jen takový jakože nakousnutí toho, dneska udělej, je nějaký trailer prostě. A... No možná začátek, jenom takový 10-minutový. Aha, takový uvítání prostě, no, co to je za A nevím, docela jsem se na to těšil, protože tam vlastně budeš jeden z mála, co přežil a budeš tam muset zachraňovat lidi a takhle. Jo, spadl. To je dobrý. Hele, jestli pak už s tím uhlím nepůjdeš domů, protože šiklu, já mám 3 masa u sebe. Jo, už jdu. Já ono se stmívá dokonce. No, právě. Tady je Kekoupar. Ona ta kejvka vede i na druhou stranu. Ou, oh, a tam je skvělý. Hrajou ti zvuky v Minecraftu? Zvuky ne. Hudba mi tu hrála chvilku. Hele. A paráda, díky. Ty blbče. Je, promiň. Jsi fakt cigán. Už zase začínáš jako včera. Ono možná bylo dobře, že ti ten zvuk nenahrával, ne? Ano, my jsme to už natáčeli asi ve 12 večer, ten díl. A prostě nám jebalo. Prostě tam mítali takový dobrý hlášky v tom díle, no. No šíleně. Hoď se maso. Hele, jde vypálit tohle maso. Nejde. Jde do píči. Počkej, vole, tady to musíme takhle si upravit. Jo, ty máš Irona, jo? No, pár jsem jich tam sehnal. Tak na krumpáč myslím, že máme akorát. Paráda. A, no, bude tam na krumpáč. Vaj, proč ti mám dvě dveře? Jedno jsem dveře. Tam tadadam, tadam. A ještě čestu. Jo. A budem spoko. To udělám asi jako v mulťáku. A krumpáč v prdeli. Udělej si už železnej rovnou. No, to je zatím v pohodě. Tak když už ho máš. Udělej zatím frunent. Udělej železnou. Myslíš, že už jo? Můžem, to se bude hodit, vždycky se to, vždycky tak, když máme železo, tak se, to bude lepší. No tak jeden krumpáč bychom měli udělat. Tak já si udělám jeden krumpáč, zbytek udělám. A budeme s ním chodit do pivé. A přinesu ti toho. Ty vole, ať to do prdele. Co se vás? Ty vlastně bydlíš na poli, no. Nebydlím na poli, já bydlím před polem. No. Metr, no. Ale takže já potřebuju, takže já využiju tuhle stůl, maso beru k sobě, hned ti ho dám. Asi umíráš už hlady. No, trošku. Já využiju. Já už jsem na začátku měl toho docela málo. No, protože si tam skákali úplnej jíp. Tak, teď jsem dám tu Iron Formation. Tak máme Ironovou Formation a dám ti maso. Na, co ti, tady to je, co ti zbude do té časty. Dík. No, nic mi nezbyde. Dva. Okay. Ne, zbyde mi jeden, tyjo, ono to přidává jak prase to maso. Tak v reálném životě.
Tak. Hele, ale baráček už docela jako prase. Já se kouknu, kolik, jak tam máme ještě rezervu na pravý straně. Jo, hele, to ještě dá. To ještě můžeme kopat na pravou stranu. Jo, tak když se prokopem, tak to zakopem. No. Ale jo. Čak, jedu. Já bych šel, no tak já ti asi budu muset pomoct tady doma, protože nemáme postel ještě, ne? Ne, takže se moc neprokopem. Jak to, tomu už je konec? Je tam jen na dvě kostičky, no. No tak o tu jednu to zvětšíme. A tady doleva od vchodu? Doleva od vchodu, můžeš to tam trošku prokopnout. No tam už to taky myslím, že nejde. Tak uděláme jednu. No. To tam pak když tak můžeme nějak zadělat, aby to... No. Tak si ten baráček můžeme jakože, aby vystupoval ze skály, ten vchod. No, budeme stavět třeba nahoru a my něco uděláme pak. Aha. Asi nic nevidí lidi. Primáti. Tak se vždycky takhle prokopni, jak kdyby, jo, takhle. Ty tam kopeš jen tu jednu vrstu. No. Tak. Tyhle ty pavouci mě štvou. Jo, já, to já nemám lopatu, pak to říct s tou lopatou. Nemáš, já to udělám pak. No, ty nemáš lopatu. No, nějaký Enderman ukradl. Enderman, a to budem sábej ze železa. No, ale tak já jdu zabít pavouky a zkusím se hned. Nebo to budeme mít štěstí, že vedle nás bude nějaký spawner, ne? To by mohlo. Ale já nebylo by to špatný. Třebu najít ten... Oh way. Tam jsou houby na polívku. By jsme vám teda chtěli teďka říct, jestli hrajete na serveru World of Fantasy, ještě se tam nebyli od včerejška večer zhruba, tak máme novou mapu, nebo ona je teprve teda ve výstavbě, ale server už je funkční, je tam zatím spawn a teďka kluci stavějí Koloseum. Koloseum. Takže no, už mám 4. Podívat. A jestli jste nějaký hodně dobří buildeři, tak my vás přivítáme v týmu a určitě se dočkáte nějaký odměny. Čiže každá ruka dobrá. Mm-hmm. Takže já musím teď pozabíjet. Takže ono už to nejde. Hele, tam je ještě rezervé kráva. To je v pohodě. Oh, mám lighting book. Nic jsem ale viděl, bohužel. Ne, takže už jsem na konci. Ale v pohodě, ty jo. Hej, tady je fakt, tady je slepice k nás sázeno. Ale až i skeletonů. Skeletonů a... Hele, mám gumovník. Paráda, máme gumovník. Jo. Super, a máš takovou tu... Ještě ne, tam půjdu ráno, já tady zabijím zombiáky, potvoráky. Ok. A skeletoní může. Ne, můžu. Ještě mám jednu slepici a musím jít domů. Je paráda, že nehrajeme na žádným jakože veřejným serveru. Že si ten baráček nemusíme dělat žádný jako hajdovaný. Jak kdyby, že si ho můžeme dělat, aby vystup... A tak ono. Samozřejmě, když nenarazíte na nějaký špatný lidi, který zrovna v tu chvíli najdou váš dům, tak jste v klidu. Jo no. Hele, už jdu. Paráda. A mám hodně slepic. Super. Slepic je... vajec teda. Jo, no tak no, tím... Tři vajce, takže to bysme tak mohli zkusit. Jed, aspoň jedna, kdyby z toho vypadla. Uh-huh. Tak ta pak já ještě pak tři, že a z toho pak a pak je můžeme různě rozmnožovat. Jo, takže já si udělám jenom... Máme dřevo, máme ještě dřevo hodně třeba. Takže jo, asi já mám ještě u sebe. Já si udělám styky z toho. Teďka dělám nějaký styky, tak hele. Na. Hele, co to je, ty bylo? Nachytej. Krp. Teďka jsem teď v crafting table zrovna. Jej, já mám ty styky zpátky. No, protože jsem v crafting table a nemůžu přece přijmout. Já je... Hej, co děláš? Hej, tam není osvětlený. Kareček. No, on se spíš vběhnul tím, že jo. Tudy má. Ty jsi šeretár, tak to zadělej, ne? No, já jsem to tam chtěl pak zadělat potom. Jo, potom. Hele, tady je maso. Když tak. Kuře. Já jsem si říkal, to na mě ten debil furt musí bušit, když kraftím. A on to byl zombie. Jo, chtěl jsem udělat branku ještě. Tak pak udělám nějakou special místnost na ty slepice, to zatím nějak nehoří. No tak ono se to hodí, ale mít jídlo. No jasný, no. No tak, to samozřejmě. Teď jak je branka?
kurňa. Branka, to jsou nějak už, plenky asi. Už mám. Hele, já bych to udělal tady takhle, tady když to zarovnáme. Co? Jo. Můžem, no a pak bychom si tam udělali nějakou tu místnost. No, pak to upravíme, no, prostě. Takhle jsme to vlastně hráli na tom serveru spolu. Že jsme si je dotahli. Tu, ale to bylo nehorázný. Co? Jako ten úplně první, co jsme hráli? No, myslím ten, na tom serveru, jak jsme ještě hráli. Jo. Hele, tak já jsem tam bránu. Tady jsem bránu. Počkej. Už to asi nebude, bro. Proč? Já jsem se, abychom tam udělali... Takhle, hele. Počkej, proč? Hustý, bránka visí ve vzduchu. Počkej, co děláš? Já myslím, a takhle tam necháme teda zeď a pak bychom tam udělali nějakou místnost, ne? No, potom no. Já bych je teď chtěl začít rozmnožovat, aby jsme měli prostě zdroj jídla. A aspoň jedna... Je tam? Ne! Jaj. Špína. Ale už se rozednívá, takže já si jdu udělat treat up. Hele, počkej, tak půjdem do Kejvek, ne? Do Kejvek, já bych šel pro tu slepici nějakou. Okej. Okay. Jo, okay. Ono je lepší mít nejdřív vlastní jídlo, jo. Jenom, protože pak ti tam dojde a brečíš tam. No. Umíráš a ty plavíš z komplexu v lávě a... Tady je ten strom. Hej, chicken, kde jste? Chicken nuggets. Chicken nuggets ti přijedou. Tvoje máma mi přiveze chicken nuggets. To si píš. No tak, chicken, pojď sem chicken. Má? Ne, tak nedělá vlastně kočka, ta slepice. Jak dělá vlastně slepice? Já nevím. Tak dobře, to budou utíkat, ne? Či oni se slepice podle mě bojí koček. No já nevím, ale... Já jsem si nedal waypoint. Nedal? Ne. Jako domů? No. Jsi souřadnice? Já už vidím tvůj nick, že nejsem daleko. Jo, já vidím taky tvůj. Oh, takový zabijácký skok tady máme, jo? No tak já bych řekl, že baráček v pohodě docela. No. Takový provizorní. Hele, tak teď a tak ono, když se pak udělá jakože třeba merblový, tak bychom, z čeho uděláme stěny? Můžem, vypálíme kobl. Jo. A uděláme cihly. Můžem, no ne, jo takhle, aha. Pečka, okay. Potřebuju... A podlahu bych udělal z merblu. Hej, tak já se zajdu podívat po nějakým merblu. Já jsem tady někde viděl kejvku, já už nevím, kde to bylo. Takže dům si tady dáme waypoint. Tak já půjdu s tebou, počkej. Ok. Hele, mám kejvku. Hnedka naproti našemu domu je. Tak to bude asi tam, kde jsem byl. Ej, ale pěkný baráček, v celku. Ještě strop by to chtělo zvednout o jedno patro, no. No, to pak uděláme, pojď. Jo, to je ono, tady jsem doprava nebo doleva? Já jsem šel doleva předtím. Je tam i creeper, takže jdem tudy. Jdem tím tvým. No, tady to končí, proto jsem už nešel. Jo, tak se prokop, no kašlem na to a jdem k tomu creeperovi. Máš meč? Mám no, a já udělám tady také schody. Hele, tady je ten syn. Nebo ty, měď. Kopr ne tam byl. Je, no. A nejde vykop, jo ne? Ne, jde tím asi, ale ne. Jde. Ty jsi neudělal ten, vlastně my jsme neměli už. Železo. Hele, tady je železo, uhlí a creeper. Top kombinace. Ale já tak já jdu tady asi, že na žádnou kejvku nenarazím. To žádná. Tady, pojď tam na druhou, ježiš, jdu. Tam, hele, on tam je spawner. Jaký? Spawner spiderů asi. Tak to se hodí, ne, a tady máme creepera na povrchu. On ten hajzl vylez. Auč, tamhle je skeleton. Stipní more. Skeleton neumří. Dobrý, on mi nic neubral. Jak to, se zbránil asi. No, nevím. Dungeon, fakt že jo? Dungeon? No, to je dungeon. The fuck? Jo, já myslím, že tady je, no jasný. Bacha, uhni mi, vole, já mám torči, uhni. Jo, kdo to do mě šije? To je ten skeleton. Super, železo. No, nic moc, aspoň na krumpáč máš. 4. A pak mám ještě u sebe
Hele, 8 želez. 8. 8, vole. Hele, já jdu udělat tady... A to je kivka na nic. Já, aspoň tady máme spawner, tak já si tady dám waypoint. Počkej, já jdu udělat rovnou farmu na tyhle uhni. To bývám rychle, abychom měli postel. Jo. Počkej, ono, jak se dá udělat, ona se dá udělat postel z láken? Jo. Super. Jo, teď ona se vlastně teďka kraftí nějak jinak, ne? No, tady je vlastně 1, 2, 5. Musíš udělat vůl. No, jo, takhle, a jo? Dobrý. Tak to se hodí. No tak, spavni se, šup. Ej, mám pak brutálně uhlí tady. Tak ho vem, to se hodí vždycky. Ale vcelku škoda, že nám to předtím nenahrávalo, protože jsme našli takovou obrovskou rokli, kde bylo to fakt brutálně. No, tak ty jsou tady všude v tom tekitu. Tak najdem, zkusíme na nějakou rokli. Jo, jo. A to vždycky hodí, že jo. No, já se tady trošičku na to... Už mám... Hele, mám... Já, kde mám to uhlí? Já nemám... Jo, 21 uhlí. Tak to je pěkný. Tady teda nic není. Počkej, kolik tý vlny vlastně potřebujem? Jo, aha, takže potřebujeme 6 vlny potřebujeme. Takže potřebujem 30 vláken. Wow, to je docela dost. Už mám 7 a doma by měly být 3. Ani jedno. Já jsem přinesl předtím. Nejsou tam. Já jsem přinesl předtím. Pak tam nejsou. Ano, tak tady chvilku budu. Hele, tak asi to ukončíme, ne? Už je 12:10. 10 minut jedem, no. 10 minut? 20 minut, 20 minut. No, 20 minut jedem. Takže já bych to ukončil. A tady počkáme na tu vlnu, na ty vlákna. Proskoumáme to tady a půjdeme lomit kohome. OK. Takže my se s váma loučíme. Nezapomeňte sledovat naše bláznivé díly. A nezapomeňte dát odběr, like, koment, cokoliv, protože nás všechno potěší. Kromě hejtrů samozřejmě. Hejtry máme, víte kde. V piči. Takže díky a zase někdy. Čau.